Dámy, blízkněte se a zakousněte se do pečení. S Adrianou Polákovou vám ukážeme, jak péct jednoduše a sladit zdravěji i cukrem. Protože koláč s radostí pečený je i láskou slazený. Dobrý den, milé dámy, vítejte u zdravějšího slazení. Zapálila jsem čtvrtou adventní svíčku. A to znamená jen jedno, že Vánoce už doslova klepou na dveře. A na vánočním stole u štědrovečerní večeře nesmí chybět perníčky. A tyto perníčky budou speciální, protože budou plněné. Plněné medovníčky nebo perníčky plněné švestkovými povidly. Budeme potřebovat formičky na vykrajování a cukrářský sáček. Těsto. 500 gramů hladké mouky, 100 gramů korunního cukru moučka, 200 gramů medu, 2 vejce, 90 gramů másla, 1 čajová lžička jedlé sody a 2 čajové lžičky perníkového koření. Jako náplň použijeme švestková povidla a ještě budeme potřebovat 1 žloutek na potření. Na dozdobení vlašské ořechy, 1 bílek a 50 gramů korunního cukru extra jemné moučky. A nesmí chybět koření. Můžete dát mletou skořici, mletý hřebíček, badián nebo si koupit už hotové perníkové koření. Přidejte ho do hrnce, kam jsem dala med a perníkové koření. Necháte spolu s medem zahřát, zároveň do hrnce přidáme hned i máslo a všechno to hezky rozpustíme. Promícháme, koření uvolní své aroma, vůni, med bude o něco řidší, takže se bude lépe zapracovávat do těsta. Máme tu jen 100 gramů cukru a opravdu to stačí, protože přidáváme i med, který je také sladký. A ještě prášek do pečiva, stačí tak lžička, lžička a něco. Med se nám pomalu zahřívá, počkáme, až se máslo zcela rozpustí. Zatím si můžu ve velké misce smíchat suché přísady. Tak, už máme rozpuštěný i med s máslem a kořením a všechno to vylijeme do suchých surovin. Přidáme 2 celá vejce. Recept je opravdu jednoduchý, čehož důkazem je i to, jak rychle se z této směsi připraví těsto. Takhle jen rukama prohně tu. Tím, že směs, kterou jsme přidali, byla vláčná, všechny přísady se nám mnohem dříve spojí. Ideální je, když si uděláte těsto den dopředu a necháte ho přes noc v ledničce. Těsto včetně všech zbytků s rukou zabalíme do potravinové folie. Když chceme, aby se těsto co nejdříve vychladilo a stuhlo, nevytvarujeme z něj velkou kuličku, ale těsto jemně rozmačkáme, zabalíme do folie a dáme do ledničky asi na 2 hodiny. Tím máme čas připravit si i další vánoční dobroty a samozřejmě nesmí chybět ani dobrý vánoční punč. Myslím, že těsto už stuhlo, tak pojďme péct perníčky. Určitě jste zvědavé, jak se vůbec perníčky plní. Dříve než začneme, válet těsto jemně rukou, prohněteme, aby bylo trošku poddajné. Na silikonovou podložku se těsto lepit nebude. Ale jistota je jistota. Představte si, že by na Vánoce něco nevyšlo. Pokazí vám to celý štědrý večer. Takže jemně pomoučíme a těsto vyválíme asi na 0,5 milimetru. A teď velice důležitá věc, plnění perníčků. Nejprve si těsto pouze přeložte, abyste věděli, kde přibližně je střed. Pak si vezměte formičky na vykrajování, já si přímo na těsto naznačím, jak budu perníčky vykrajovat. A teď je naplníme. Doprostřed dejte trochu povidel. Nedávejte příliš mnoho, protože během pečení by se perníčky mohly rozevřít a náplň by mohla vytéct. Okraje
mých předznačených srdíček. Zlehka potřu vejcem a nyní překlopím silikonovou podložku. Jemně. A odklopím zpět. Tady už vidíme kopečky. Kolem nich mají být srdíčka, která jsme si naznačili. Tady někde je to potřené vejcem, takže jen prsty, abychom měli opravdu jistotu, že perníčky zůstanou slepené a povidla nám nevytečou. Těsto okolo lehce stlačíme. Vezmeme si vykrajovátko, které je dobré, aby se nám těsto nelepilo, takhle vložit do misky a lehce ho pomoučit. A už jen vykrajujeme. A tohle je to tajemství, milé dámy. Podívejte. Perníček je pěkně slepený. Budeme si tvořit různé perníčky, tyto první. Potřu zlehka vejcem. A ozdobím půlkou ořechu. Pár perníčků ale vajíčkem nepotřeme. Dáme je péct tak, jak jsou, a vejcem je potřeme až těsně po dopečení. Potom získají perníčky takový zvláštní lesk. Nahoru nedáme ani oříšek, protože tyhle si budeme malovat. Z uvedeného množství by vám mělo vyjít 4 až 5 takových plechů, toto závisí od velikosti vašich formiček na vykrajování. Troubu na 180 stupňů a sledujte, stačí pouze 10-15 minut. Čím déle perníčky pečete, tím budou tvrdší, takže po 15 minutách si je zkontrolujeme. 10-15 minut, čas dozdobit stromeček, jeden mám vždycky i v kuchyni. Stromeček je hotový a my začneme s přípravou polevy na zdobení. Zástěru už potřebovat nebudu. A teď jak na to? Velmi jednoduše. Zde je vaječný bílek, který budu nejprve šlehat nad párou s cukrem. A nad párou to dělám proto, aby mi sníh pořádně držel. Přidám polovinu moučkového cukru, druhou přimíchám, až se bude sníh šlehat v kuchyňském robotu. Nyní jen čekáme, než se cukr rozpustí a asi od poloviny procesu už nám bude pomáhat kuchyňský robot. Při šlehání nad vodní párou sledujte, aby voda nevařila příliš, opravdu. Stačí, když je horká a pára jemně zahřívá misku. Pokud by vám voda vařila až příliš, může se stát, že skleněná miska praskne. V momentě, kdy máme sníh lehce našlehaný a cukr je úplně rozpuštěný, směs opatrně přelijeme do kuchyňského robotu a budeme dále šlehat. Ne však do úplného stuhnutí, protože chceme, aby sníh byl trochu tekutý a dalo se s ním snadno zdobit. Během šlehání budeme postupně přidávat i zbylý cukr. Ty perníčky, které jsme nepotřeli před pečením, potřeme žloutkem nyní, dokud jsou ještě horké, tyto perníčky také necháme pořádně vychladnout. Pouze pořádně vychladlé perníčky můžeme zdobit. Sníh je ušlehaný a není úplně tuhý na zdobení akorát. Chci, abychom vytvořili příjemnou vánoční náladu a atmosféru. Sníh na zdobení bude krásně hladký, pokud použijete pudrový cukr, protože ten je mnohem jemnější. Připravený sáček naplníme sněhem. Vezmeme si náš plněný perníček a pokud jste zruční ve zdobení perníčků, samozřejmě můžete kreslit i Mikuláše nebo vánoční dárky. Moje zdobení je ovšem velice jednoduché.
Milé dámy, doufám, že jsem vás inspirovala. Pusťte se do pečení a začněte těmito plněnými perníčky. Těším se na vás u zdravějšího slazení. Opět si něco dobrého upečeme, takže šťastné a veselé a dobrou chuť. Do zdravějšího slazení, dámy. A již brzy se uvidíme u dalšího pečení. Korunní cukr u vás doma, pečený, vařený.